Tak my jsme samozřejmě rádi, že jsme to zvládli, nicméně za stavu 2-0, když jsme vlastně využili dvě přesilovky, tak ten zápas Kladno vlastně dvouma přesilovkama taky otočilo, nebo respektive srovnalo na 2-2. Takže dva přesilovkový góly oba dva ty týmy vlastně dali. Nicméně tu druhou třetinu si myslím, že hlavně ten konec té druhé třetiny z naší strany určitě nebyl úplně optimální. Tam jsme měli velký štěstí, tam si myslím, že Skladno mělo dvě, tři gólovky. Nicméně třetí třetinu kluci zkušeně odehráli a víceméně rozhodli o utkání. Takže tím bych chtěl samozřejmě klukům poděkovat za tu třetí třetinu. Tu si myslím, že bylo opravdu zkušeně zvládlý a jsme rádi, že tři body odvážíme z Kladna. My jsme byli spokojení jak s první, tak s druhou třetinou. Myslím, že jsme aktivnější, myslím, že jsme měli větší pohyb než Pardubice. Po těch dvou gólech, kdy jsme vyrovnali, že jsme jakoby totálně převzali tempo hry. Tam jsme měli velkou šanci ke konci, pár vteřin ke konci. Když už teď vidíme ten výsledek, tak o tom výsledku rozhodli dvě střídání a ve druhé třetině, kdy Pardubice dali dva góly. Já souhlasím s tím, že jste dva góly rychlí, úplně bych nesouhlasil, že to úplně, že jsme dva samostatní nájezdy, který jsme nedali, jo, který za stavu 5-2, s tím zápasem se pořád něco dalo dělat, ale v té 6-5 už jsme se tam nedostali, no, tam už to dali dobře obětavě.